sen. Pozor! A máme odstartováno, tým je na dráze, tým běží, tým útočí. Vypadá to velice zajímavé, že je to voda, který je tedy nám dopravní vedení rozdělovat, je těsně se takhle, máme tam odpojený pravý prout, takže tam se to nezdařilo, tlak rozhodil i prout levý. Nakládá se ta minuta tohoto útoku a my tu máme čas 20.70, 4 pro tým Sudomir a